můžu říct, že Ráďa si nemohla vybrat jinak, protože Jirka je skvělý kluk, který opravdu Ráďu miluje a já si myslím, že pro ní udělá všechno, co jí na očích uvidí. Pohltila láska. Tento pocit štěstí, spokojenosti a vzájemné lásky udrželi i do budoucnosti a nejlépe dál rozvíjeli a prohlubovali. Sestru pokrevní a právě druhou sestru tady Radunku. Takový přátelství vám prostě nespadne jen tak do klína. O nejlepší přátelství se prostě musíte starat, pečovat o něj, tak jako pečujete ve vztahu s partnerem. Takže na vaše zdraví. Baby.